Dámy a pánové, sledovali jsme Pank Veritas na CSI 2 hvězdy Grand Prix Olomouce. A máme tady na tiskové konferenci vítěze Grand Prix Abdulla Aršabátliho, který zvítězil v sedle Atom Netease, také nejlepší českou jezdkyni této Grand Prix Lucii Strnadlovou, která v sedle Solidata získala třetí místo. Poté tady vedle mě sedí dámy Barbora Hubáčková za Equin Sport Center Olomouc, majitelka tohoto areálu, a slečna Kristýna Koutná, ředitelka celého meetingu. Takže nejdřív mi dovolte pogratulovat vítězi. We congratulate the winner. Congratulations to for your winner. Thank you very much. I would like to thank you and thank all the sponsors, all the organizers. It was an amazing show and actually I was amazed. The show is, the atmosphere is unbelievable. It's really nice and the crowd and the organization, everything. It's like a five-star show. It's just with a bit of support, it can be a super five-star show. Tak Abdullah děkuje sponzorům a děkuje organizátorům a tedy zmiňuje, že atmosféra v Olomouci je úplně skvělá a že je to v podstatě jako pětihvězdová show, že s trochou podpory by se to mohlo stát teda pěti hvězdmi. Tak. A so the winner will now receive a Czech watch of Czech made from Helvetia company, že vítěz nyní obdrží hodinky české výroby společnosti Helvetia, jsou to hodinky značky Robot. For the picture, yeah? Super. Right at the start of the class, we have seen several elimination retired riders, and then you were coming like by the end of the class. So what were you thinking with coming into the arena? What were your thoughts? Because this was quite a hard class, wasn't it? Yeah, I expected to see like between three and five riders in the jump off, because it was a difficult track today. The triple combination caused a lot of trouble for the people. The last line was difficult, and even the line of the combination, it was a bit outside eight, a bit short eight. So, and the triple bar was away from the gate in the corner. So it takes a lot of effort from the horses, and then after that, you find like you can see that there is a lot of mistakes after that line, especially also the line of three strides. That was also a quite difficult line. And immediately you get the plank within six strides after that, and then it's a roll back to the triple combination. Horses, they get a bit tired in the end of the course, and it was a white oxer going out to the triple combination. That was difficult for them, so you've seen a lot of mistakes there. Takže náš vítěz zmiňuje tři nejtěžší pasáže té dnešní Grand Prix. Tou první vlastně bylo dotočení z triple baru, potom na 8 svalových do dvojskoku, potom ta vzdálenost 3 svalové a potom do těch desek, která taky způsobovala problémy, a potom teda hlavně ta poslední řada s tím trojskokem, s tím širokým oxerem jako C-čkem, potom do toho posledního 12, toho posledního širokého oxeru. You were last to go in the jump off, so you knew what you had to deliver. You knew how good you had to be. I've seen that the rider before me did almost everything. He did 7 from 1 to 2. He did 7 to the double combination, and he turned tight in the last line. He almost did everything. So he gave me no other choice than to go for the class. I had to be a little bit more accurate than him in the turns, but he actually did everything almost. Takže Abdullah už viděl ty jezdce před ním, takže věděl, kde musí být lepší, a vlastně už tam moc nebylo toho prostoru na zlepšení, ale věděl, kde to je ještě třeba dotáhnout. How big a pressure did you feel coming into the gate for the jump off? It wasn't a pressure, but it was like he gave me no other choice than to be faster than him, and he took off one stride less every line. So the only way I could beat him is in the turns. Like going from a fence to another, and that's how I got him. Abdullah tedy necítil moc tlaku nebo moc stresu, když vcházel do arény na ten rozeskok, ale věděl, kde tedy toho dozatímního
držitele nejlepšího času, jak ho překonat. And how did you enjoy the show in Olomouc? Sarah is a good friend of me, and she told me about the show, and I actually asked her how is the show, and she said it's an amazing show and really nice, and she invited me to come, and I really enjoyed it, and I'm thankful very much for the organizers for the nice welcoming and for everything, for all the service they did for us. It was amazing. I'm really happy, and I felt that I'm in my country. So thanks to everyone to come here, and thanks for the crowd, and thanks for the support, and I'm really proud to be in Czech Republic. I loved it, and the country is really nice. The people are very friendly. It can't be better. Náš vítěz děkuje vlastně celému Olomouci. Cítil se tady opravdu jako doma a moc si užil atmosféru a užil si vlastně celé závody. Congratulations once again and thank you. Thank you very much and thank you very much and thanks for the people here. They're very nice and it was an amazing experience and I wish to see you next year, inshallah. Thanks to everyone. Thank you. Tedy k tomu nejlepší české jezdkyni dnešní Grand Prix. Luce, ty jsi jela nějak v půlce, takže už jsi trošku věděla, do čeho jdeš. Jaké byly tvé pocity, když jsi teda šla na to základní kolo? No, nebyly úplně přívětivé, popravdě, když jsem viděla prvních pár koní, ale kluci mě na opracovišti dost podpořili, Aleš a i Jirka nešel, ale šel se na mě podívat a poradit mi. Takže to mi hodně pomohlo a dobře to dopadlo. Kde vidíš ty nejnáročnější pasáže ten dnešní Grand Prix? Tak určitě už, jak říkal tady vítěz, tak ty kombinace, hlavně tady ta červená a ten konec byl hodně náročný. A koním to dělalo problém, takže určitě tam. Ale pro mě byl teda nejnáročnější asi ta bedna. Když jsem byla přes ní, tak už jsem se cítila bezpečně. Brzo. Dvojka, ano. No a potom rozeskakování šla si druhá. Proved nás trošku svojí jízdou. Tak můj plán byl, že 1-2 půjdu 7, pak 8 do kombinace. Šla jsem 8 a 7 do kombinace. Úplně ne podle plánu. Ale jako chtěla jsem jít spíš na jistotu, hlavně jdu čistě a dobře do cíle a to mi vyšlo, takže jsem byla spokojená. Myslíš, že kdyby jsi šla až poslední a viděla si ty tři jízdy před sebou, že bys ještě měla kde utáhnout a odpovědět na ten tlak vyvinutý tvými soupeři? Tak tady vítězo bych asi nedala. Takže dneska třetí místo tady v Olomouci. Jaké jsou tvoje další plány ještě? Tak já bych chtěla za 2 týdny nebo Jakubovic na CZ 2 hvězdy taky, takže se moc těším. A tady to byly krásné závody a moc jsem se je užila. Už vlastně ve čtvrtek jsem byla třetí zase se Solidátem ve Velký, takže všechno bylo skvělé. Děkujeme, gratulujeme ještě jednou. Děkuju moc. Nyní ke dvou dámám za Equine Sport Center Olomouc. Já začnu vám, Máro. Vy jste loni říkala, že každý rok máte pocit. Že ten předchozí rok už nemůže nic překonat a že pak se to každému tomu ročníku podaří. Co teda ten letošní? Poprvé se nám vlastně stalo to, že nám zapršilo přes den. Což teda vlastně zpátka na sobotu jsme nespali celý organizační tým, protože to, co se hnalo na Olomouc, protože zrovna spousta kamarádek startovala v Brně a když mi posílali, co se žene přes Brno a jde to na Olomouc, tak to bylo opravdu dramatické. Pak ještě přišlo sobotní ráno, takže když jsem přišla a viděla ty dva bazény velké, tak jako měli jsme strach všichni, ale ten povrch to zvládl, takže 9:30 jsme odstartovali a v 11 hodin jsem psala našemu týmu, ať zvedají vodu, že už máme sucho, takže úžasný. A samozřejmě dneska ta velká, jako já jsem asi po 7. koni utíkala za Leandrem,
zastavitelem, jestli to má spočítaný. Jestli vůbec někdo půjde čistě. A on, já nevím. A takže pro mě úžasný překvapení, úžasný zase výsledek. Jsem strašně vděčná, že Abdullah, která s půlkou své rodiny k nám přijeli, protože jak je to jako nejvýše postavený jezdec, který tu kdy vlastně v 11 ročnících byl. Častý účastník jako pěti hvězdových meetingů a tak dále. Takže já jsem šťastná, že přijel, jsem šťastná, že vyhrál. Ne, že by toho čtvrtka nebylo jasné, ale jsem šťastná za Lucku, protože jako Lucka je naše srdcovka tady. A jsem ráda, že se Čechům dařilo. A tak. Ještě teda jedna otázka. My jsme nedávno tady v areálu mohli sledovat mezinárodní drezurní závody. Jak náročné je vlastně zorganizovat dva mezinárodní meetingy v tak krátkém časovém rozmezí? My už jsme zvyklí. Jako úžasný, ten tým je tak úžasný, že prostě všichni ví, co mají dělat, jenom si to vždycky oživíme. Nebudu nalhávat, drezury jsou složitější. Protože drezuráci jsou specifická, tak, hodně specifičtí, takže musí být všechno tip-top. Takže když vlastně CZčka jsou sice víc stresový, je tu víc koní, ale tak nějak si je, protože skokani jsou větší pohodáři, takže si to můžeme ten tým víc užít, no. Já se tedy přesunu k ředitelce celých závodů Kristýně Kopné. Kristýno, olomoucké CZ, tak jak jste zmiňovali a zmiňují vlastně celé ty 4 dny, je známé především tu svojí úžasnou atmosférou. Čím to je? Jak je tvůj recept, že v Olomouci je tak úžasná atmosféra vždycky? Já si myslím, že hodně dělají ty plný tribuny, co se na Grand Prix vždycky sejdou. To není úplně samozřejmost všude, takže to si myslím, že dělá tu jedinečnou atmosféru, když takhle přijdou pak jestli do arény a mají takovou podporu, tak to je pro ně neskutečný pocit, takže si myslím, že tohle je jedna z hlavních věcí. A za organizační tým snažíme se fakt všem vyjít vstříc, aby si to tady užili, proto to tady je, proto se tady ty závody dělají, aby podali co nejlepší výsledky, takže dát jim to nejlepší zázemí pro to, co můžeme a vyjít jim vstříc a prostě jsou fakt spokojení a odjíždějí spokojení a všichni zdraví a užijí si to tady. Jaké byly největší výzvy při pořádání 11. ročníku olomouckého CSI? Výzvy... Těžko říct, věděli jsme, že to počasí bude asi takový všelijaký, takže to jsme se báli, co za výzvu nám to počasí jako připraví. Takže to byla asi taková největší výzva a pak jako, jak to rychle teda bude odtíkat ta voda, jak se to rychle stále připraví. Takže to byla taková asi největší výzva. A na co se můžeme těšit v rámci příštího, tedy toho 12. ročníku mezinárodních skokových závodů v Olomouci? Uvidíme, protože vždycky rekapitulujeme tady po letošním ročníku budeme rekapitulovat, co třeba změnit nebo co nechat tak, že se to osvědčilo, nebo opravdu, co by byla dobrá změna. Takže to se asi teď v následujících týdnech rozhodne, co bude nějaká změna. Já moc děkuji, my se budeme určitě těšit na příští rok zase. Taky děkuji.